Audiotéka uvádí adaptaci divadelní hry Agáty Christie Poslední víkend. Jednání první. Sakra. Socha se musí dělat podle modelu, ne? Dělám abstraktní umění, Henry. Aha. A co to znamená? No, je v Timesech něco zajímavého. Jo, spousta mrtvých. Máš na sobě hlínu. Vážně? Mhm. Je to lepší? Jo, teď ji máš už všude. Záleží na tom. Evidentně ne. Nechala jsem tady past na krtky. Jistě, tady je. Proč musí lézt zrovna uprostřed záhonu? Nemůžu si vybrat jiné místo, třeba chodník. Netuším, o čem to mluvíš, drahoušku. Ale já je zničím. Zničím. Co říkala? Jako obvykle, nic moc. Ale to už je půl sedmé. Musím toho už nechat a umýt se. Všichni asi přijedou autem, co? Všichni až na myč. Ta přijede autobusem. No, už by to měla být. Myč. Těším se na ní. Vždycky si hezky popovídáme. Jedna z mála, která má rozum. Já jsem také rozumný, když dovolíš. No, ty snad, ano. Jsem tak rozumný, jak jen může být člověk, který musí žít s Lucy. Dělá mi v poslední době starosti. Ona si vůbec neuvědomuje, že existují věci, které dělat nemůže. Jak to myslíš? Vždycky všechno projde. Většina manželek vysokých státních úředníků se musí podřídit společenským pravidlům, ale Lucy? Lucy ne. Nemohl bys kouřit někde jinde. Strašně to škodí hlíně. Posloucháš mě? Ale jistě. To jsou ty její triky. Vždycky se na každého sladce usmívá, ale jinak žahá jako medúza. Já vím. Od nikoho jiného bys podobné chování nestrpěl, ale od Lucy je to jiné. Dokáže lidi úplně zhypnotizovat. Nemohl bys, prosím, típnout tu cigaretu, Henry? A víš, co je nejhorší? V poslední době se to zhoršuje. Vůbec si neuvědomuje, že existují nějaké hranice. Ona si snad myslí, že by jí prošla i vražda. Ne, Henry, jsem ráda, že mě tu necháte tvořit. Po tom požáru v mém ateliéru jsem nevěděla, kam se svou prací jít. Cože, požáru? Jen takovém malém požárku od jedné zatoulané cigarety. Ale máte pravdu, tady u vás se mi tvoří opravdu lépe. Jsme na tebe hrdí, moje milá. Půjdu se umýt. Kde mám zapalovač? Ahoj, bratránku. Ahoj. Ty zase kouříš. Co tvoje plíce? Myč, taky tě rád vidím. Autobus byl strašně předspaný a jel hrozně pomalu. Hlavně, že jsi dorazila. To je taková úleva mít konečně víkend volno. Kdo všechno přijede? Pár lidí, Kristovi. Ten doktor z Harvey Street s tou hloupou manželkou. Ano, to jsou oni. Nikdo jiný? Vlastně ještě Edward. Přijede z Ainswicku. No jo, Ainswick. Máš to tam ráda, viď? Všechny hezké chvíle z minulosti mám spojené s Ainswickem. Už tam zase byli. Věřili byste tomu? Vyřeli celou řádku chryzantem. Lucy, Lucy, je tu Mitch. Ho, kde? Ach, drahá Mitch, nevšimla jsem si tě. Ano. Jak se má? Zrovna jsme se bavili o Ainswicku. Ach, bože, Ainswick. Ale no tak, Lucy. Půjdu si vzít něco do kuchyně. Příště na ně s večeří čekat nebudeme.